Táto? Já ho vidím. Tato, já jsem v bazéně pořád, víš? No dobře, i tady to myslíte? Hermuši, rychle, pojď do bazénu, rychle, a to nás nepozná. Ne, ty mě nevidíš, já jsem se schoval v bedně. Ne! Jo. Hej, Oliver! Tati? Ahoj. Co tu děláš, synu? Nic. Já jsem si tu dala schůzku s kamarádem. Tati. Uklidni se. Uklidni se. Já tady skáču, vidíte mě? Vidíte? Tak. Čukaj na ty backflipy, co umím. No, co je, kámo? Co děláš? Co děláš, tati? Ty trefil do nohy, jo? Brácho, kde jste? Au! Bráško. Bráško, už jedu, kde jsi?